Dneska nás dělá, hele, můžeme. Můžeme dát takzvaně kopíračku na herny, a to sice, že nepůjdu spát, dokud nedám dia. Ale no to radši ne, protože znáte to. Ok, já čekám na tohle video, jo? Jenom mi to poslal, je to, jmenuje se to Autismus opat 04. Na to koupnout, jo? We are all different. And that's wonderful. Pičo, ty gáde na herny, neskude! All brains. Víš, říkám, to bylo tak starý, jsou tak starý klipy. Ježišmarja, já se na to nemůžu koukat. So, ty boty, a jdou i ty boty, chápeš? Ježišmarja. Chápeš, že jde i ty boty. Chápeš to, že jde i ty boty. Kdo to je tak starý tohle? Ty boty, chápete? How you feel? Já to nevím, že starý kámo. Já se beru dvou svýma šokoládkama. To bylo dobrý, no. Ole, jdi s tím do prdele! Můžu! Kámo, to bylo na Silvestra, tohle bylo na Silvestra. Tak jsem sežoval nějaký malý parchant, že se tam pouštěli petardy. Do prdele! Můžu! Sometimes the brain is connected in such a way, it affects senses. And how we perceive and read situations and interactions. Pičo, jiný karata jsem tam hodil. This is known as autism. Many people have autism, so it's likely you already know someone who is autistic. And for this reason, tuhle dobu jsem ještě nebyl reformet. The special wiring inside an autistic brain can sometimes make the person good at tasks we may find difficult. Asi jo, vlastně, to mě nenapadlo, vlastně brambory se berou jako zeleně, a to znamená, že když hranolky jsou z brambor, tak vlastně hranolky jsou zelenina. Takže já jim zeleninu. It can also do... A to je pravda, to je kamo krutá pravda, to je krutá pravda. And activities we find too easy are incredible. Když dáš, ty řekneš, mami, jdu se dát zeleninu, ale když to mekáče na 4 velký hranolky, tak jí zeleninu. To tady jsem celá nemá nezabil, tohle nebyla sranda. Já jsem tady měl koberec ještě dřív a mi to podjelo, mě podjela kolečka, ale kam, kdybych to nechytil, tak to se zabiju. The senses constantly send... Ty nejsi reformy ani teď, jsem reformy, ty debilku, už jsem 40. Ne, 52 dnů bez varu. Information to your brain about your surroundings and other people. However, when a person's brain and its senses don't communicate well, the brain can become overwhelmed and confused, affecting how they see the world. To ty vlasy, já jsem byl jaký hezký s vlasama. Okay, tohle. Tady jsem byl ožraný, tady jsem byl, to se nepočítá, jo, to se tady jsem byl na sračky, kámo. They simply have a unique view of the world. And with a little support... Dobrý, kámo, dobrý. Bylo to hezký, děkuji, udělal mi to radost. Borci, dejte tomu, prosím vás, ten... Dejte tomu lajkos, prosím. A můžete mu dát odběr, on dává hned z mého streamu, takže... Můžete tomu dát lajkos, já mu tomu taky dám sám lajkos. Jo, uděláte mu tím určitě radost, dal si s tím docela práci. Takže děkuji tomu, kdo to dělal, dělal to pan Poku. Takhle se jmenuje na Twitchi. Takže děkuji.